vítězné utkání bude hodnotit? Jan Berger, Honzo, vrátila se k míře, jak byste hodnotil ten dnešní zápas? Tak hodnotí se to dobře samozřejmě, vyhráli jsme, kvalitní soupeř, za mě dobrý zápas, který nám jako přípravě určitě pomůže zase se posunout dál, takže super. Měl jste tam dneska krásný gol, mohl byste fanouškům trošku přiblížit celou tu situaci, jak zvukla? Tak tam byla nějaká šance, pak se to odrazilo, obránce vlastně na to najel a posunul mě to na prostředek a já jsem to napálil spíš silou, než bych nějak výrazně mířil a nějak to tam propadlo. Dukla zatím vlastně vyhrála v přípravě všechno, co mohla, tak řekl byste, že zatím tým hraje ve velké pohodě? Za mě příprava a výsledky není úplně klíčová věc, vždycky říkám, bylo by špatný hodně prohrávat, aby se o tom moc nepsalo, že se nedaří, ale jinak za mě je to o dobrých zápasech, o tom prostě říci si, co chcem do sezony hrát a na výsledku zas tak nezáleží, na druhou stranu je příjemný porazit soupeře ze slovenské extraligy. Už zítra vás vlastně čeká další soupeř ze slovenské extraligy, tak jaký budete mít na zítřek plán? Bude nějaký trénink nebo bude hlavně odpočinek a příprava na další zápas? Je tam nějaký let ráno, hlavně asi pro golmany, takže ještě každý si asi zvolí, jestli půjde nebo nepůjde. A jinak si myslím, že plán bude podobný. My máme jasný vlastně styl, kterým se chcem prezentovat v zápase a to si myslím, že bychom chtěli i zítra ukázat. Díky.